Karty. Že on je zahodí před flop. Ano. Karty natočeny. A Hej, pojď se to nenachvíli s tou kamerou, vrať to! tak, teď jsem na řadě. Stredle, jo? Tam je středo, takže sázím na tyhle karty 400 korun. 400 korun. Já dám těch 1125 korun. 1125. Karty jenom vidím. Ale ukážeš nám je. No to se uvidí, třeba ani nebudu muset, třeba mě Jarda přerejzne a já pak budu dorovnávat a Jarda pak bude ukazovat. To se ještě furt neví, co se bude dít. 1125 korun. A trojčička. Chce vidět tvoje karty. Pětka. Pětka taková svinská úplně zapatlaná, jo. Pětka dobrá, pětka jede to. Pojď se, prachy, double. Pětka. Toto je tou kamerou, ta kamera je okouzelná.